Hory jsou neodmyslitelnou součástí snad každé moravské vesnice, kde jejich tradice důsledně přetrvává. A právě na jižní Moravě nyní nastupuje hodový čas, a tak se mnohými vesnicemi nese veselení krojovaných a folklorní melodie. My jsme s naší kamerou navštívili hody v Josefově hned třikrát. Podvečer hodové slávy přeznamenala beseda u cymbálu, jejíž atmosféru zaznamenala naše předchozí reportáž. Nyní vám předkládáme tradice nedělního dne. Jak dlouho chodíte v kroji? No, my oba dva jsme začali stejně, už 9. rokem chodíme, no. Mladí nejsou, tož musíme my staří ještě. Jak dlouho už chodíte v kroji? Já osobně jdu teďkom po 5. Po 6. Už to bude po 6. No. Plánujeme ještě dál možná, uvidíme. My vlastně jsme začínali spolu, takže taky po 6. od roku 2011. Ve 2 hodiny se místní chasa schází na požehnání v kostele, před kterým si poté zatančí na hudbu cymbálové muziky Lanžočanka, která josefovskou chasu doprovází již léta. O 14:30 pak vychází průvod k domu starosty Josefova a ten zde dává chase právo pořádat hody. Panu starostovi si jdeme vlastně pro povolení hodu, takže ten nám vlastně zkontroluje, jestli máme zelené postavené, jestli nám mája stojí. A tak většinou nám to teda povolí, že, protože si to pohlídáme a potom si zatancuju zase tak na 3 písničky a potom zase jdeme průvodem sem pod zelené. Zábava pod zeleným začíná úvodním verbuňkem, přičemž děvčata chlapce doprovází tím, že tančí v kolečku. Chasa také přivítá starostu Josefova a místního faráře. Letos josefovské hody navštívil také poslanec parlamentu České republiky Josef Uhlík a starostka Ratíškovic Anna Hubáčková a my jsme se jich zeptali na jejich dojmy. Tak je to výborné, nálada perfektní. Já už jsem tady v Josefově po několikáté. Došel jsem na pozvání starosty a nálada perfektní, tak jak vždycky. Paní starostko, jak se vám dnes v Josefově líbí na hodech? Moc se mě líbí, protože mám ráda kroje a ráda se dívám, jak je kdo krásně oblečený a tady jsem viděla i jakési zvláštnosti, takže moc se mě líbí a sluníčko do toho svítí. Jak se liší josefovské hody od těch v Ratíškovicích? Tak liší se délkou. V Ratíškovicích máme sice daleko víc obyvatel, to znamená i daleko víc krojovaných, ale máme to soustředěno de facto v tom kroji jenom do jednoho dne, kdežto tady jsou v kroji i dneska, i budou zítra a jsou takové další ty zvyky. A jaké jsou typické zvyky pro ratíškovické hody? Tak my máme besedu cymbálu, ta je den předem a jinak povolování hodu, velký průvod a zvedání stárku, stárka, starostky také. Hody připadají na svátek patrona, kterému je zasvěcen místní kostel. Josefovské hody patří všem svatým. Před 25 lety se tu hody slavily v zimě, ale vzhledem k tomu, že letní měsíce nabízejí více času na přípravu a také přívětivější počasí, tak byly hody přesunuty na červenec. Moji rodiče, otec byli z Bojanovic, matka teda byli Josefánka, ale měli příbuzných z Prušánek, tak jsme se všetci scházeli, nás bylo vždycky jak na svatbu plno. Tenkrát my jsme tady nebyli hody, v sobotu to předhodové zpívání nebývalo, až jenom neděla pondělí. A ani to úterý, až začaly tyto letní hody, tak moja dcera, ta nejstarší, byla první stárku. Chceli to jako udělat, že zkusit. No a i ten kroj se zdokonaluje, děvčata mají sukně hodně kratší. Toto měla moja dcera ještě, ale my jsme měli ještě delší všecko. A tak ten kroj byl dcera jináč, ty rožky a to všecko toto, ale ta sukně je o hodně kratší. Přípravu hodu mají na starosti stárci a stárky. Kromě jiných povinností, na které jsme se jich v rozhovoru zeptali, se starají například o přichystání a úklid venkovního areálu, kde se soustřeďuje hlavní hodová zábava. Jaké jsou povinnosti stárky? Tak hlavně největší povinností je nachystat sóla, což vlastně v neděli jsou 2 sóla, je přespolní a půlnoční, takže to se chystají mašličky, většinou dvojbarevné. Někde na vesnicích mají třeba 3 barevné, ale to už je na nás jako hodně. Jak máme malou chasu, tak jako jsme rádi, že nachystáme tohle. Kolik je vás v chase letos? Letos kluků je 15 a děvčat je 10. Máme teda 2 děvčata půjčené a 1 kluka vlastně půjčeného, takže nám jako takhle pomáhají, tak je to super. Jinak by nás bylo jako mnohem míň, ale jsme za to rádi. Jako letos je to fakt jako super, je nás hodně. Jak probíhá příprava na hody? No, těžce.
vlastně zelené se musí dovést, má je postavit, že jo, muzikanti se musí domluvit. No, je to hodně, no. Hody jsou moravským svátkem, který svými zvyky a lidovými tradicemi přiláká pozornost jak místních občanů, tak i turistů. Odkud jste sem do Josefova přijeli? Dobrý den, my jsme přijeli z Dolní Lhoty, to je vesnička mezi Ostravou a Opavou. Přijeli jste schválně na hory, věděli jste o tom, že se tady budou konat? Nevěděli, ale včera, jak jsme tady projížděli, tak jsme tady stavili a vlastně jsme tady náhodně, ale jsme ubytováni v Prušánkách a takové děláme takové obyčejné trasy a takže jsme se tady stavili. Jak se vám líbí hody v Josefově? No je to perfektní, protože jsme nikdy neviděli jako kdyby hodně krojovaných jako kdyby toho folkloru, takže je to úplně super. Kolem 5:00 se do Josefova začínaly sjíždět mnohé přespolní chasy, některé stylově na koňském povozu, jiní na kolech či pěšky. Naše chasa je z Hovorán, letos u nás na hody bylo až 140 krojovaných párů. Na přespolní jezdíme teda hodně v malém počtu, ale aj tak to stačí. Jak jste sem přijeli dneska? Dneska jsme přijeli automa, ale jinak jezdíváme na kole, když je to někde blízko, nějaké menší vzdálenosti, tak na kole. Nedělní tradice bývají zakončeny večeří, po které se chasa převlékne do civilu a vrací se pod zelené, kde je čeká poslední půlnoční sólo.